Na začátku roku jsem vám slíbil, že vybudujeme nová dětská hřiště a sportoviště. Mám velkou radost, když mohu říct, že to, co jsme měli v plánu, tak se skutečně povedlo. Otevřeli jsme nový skatepark, bylo otevřeno víceúčelové sportovní hřiště na sídliště Jih, byly vybudovány nové herní prvky pro handicapované děti na Jiráského nábřeží a za mnou můžete vidět nově otevřené kuličkové hřiště. Hřiště si otvíraly sami děti a já věřím, že z něj měli radost. Je to hřiště, které je největší svého druhu v jižních Čechách, má 9 drah a jsem přesvědčen, že bude dělat radost jak dětem místním, tak těm, které naše město navštíví. Pevně věřím, že všechna hřiště přinesou radost uživatelům a budou hojně navštěvovaná.